My ne, jenom jakože sbory chceme zpívat, ale chceme zachovávat tradice. První tu tradicou je naša reč, takže já budu prostě mluvit horňáckým dialektem. Kdo by náhodou nerozuměl, tak já mu to potom jako preložím do češtiny spisovnej. A druhým takovým tím, co chceme zachovávat, je kroj, to je samozřejmost, ale hlavně jeho správně nosení, správné oblékání, připasování. A potom nebudeme dlouho o tom vykládat, jenom si ukážeme jednotlivé ty součásti krojové a hlavně chceme ukázat, jak se to žehlí. A nakonec bude taková poradna. My jsme na plakát napsali, že si můžu zájemci vzít jednotlivé ty krojové součásti sebou a naša mamka jako tady jediná, no jediná, ne, byla skoro první v jedině, která se v čeho současné době tím zabývá, ale už jsou tady ženy, které se to učá. Jsme rádi, že se to učá. A takže nám potom k tomu něco poradí, nebo vlastně mamka je generace, která ten kroj nosila od malučka, tak nám poví, na jaké účely, nebo proč, co a jak. Takže to by byl ten úvod. Potom ještě, proč jsme toto naše setkání zorganizovali, chodíme na různé akce a vidíme tam malé děti pooblékané. Některé ty malé děti jsou velice pěkně oblečené, některé jsou oblečené tak horší. Ono je to tím, že třeba mají maminky, že nejsou starýma, nebo už nemám starýma babičky a mají kroj jenom různě popošťávané a nevědějí, co a jak, prostě, co mají, to ty dětem oblečou. A aby nemusela furt vedoucí toho kružku jim prostě radit a tak, tak i proto jsme udělali tuto akci, že by ty maminky se mohly mezi nás dojít a že by jsme jim to prakticky ukázali, co jak má být. Tak včera bychom přešli, aby jsme opravdu dlouho nemluvili, spíš ta praktická část, představit jednotlivé části toho kroja. Vždycky Věrka vám ukáže, začneme, co se dává jako první na tělo, ženský, mužský kroj. A Zdenka k tomu prečte, máme tady knížku, kterou vydala Věrka. Ještě tak, to my začneme vůbec, takže ještě se kroje dělá na páteční, to je líčka, tam máme modelku. Pojď nám kvůli projekt na predek. Sváteční. Jana je kroj všední a já jsem kroj pracovní. Tyto varianty se různě střídají podle účelu, za jaký ten kroj oblékáme. Všední, odpolední řekni. No, odpolední. Všední máš ty. Já mám jako pracovní. Odpolední kroj, to se chodilo odpoledně na veselu, na procházku, v takovém to jenom. Ve sváteční se prostě nosím do kostela jenom. Ale to bylo opravdu jenom do kostela. Ty děvčata si neoblékly třeba to, co nosili, co mají do kostela, si neoblékly odpoledně nebo v muzice. To muselo být do kostela, muselo být kroj zvlášť. No. No, a Eviška teda ještě v muzice, to je oblečená, že nemá na nějaké body. Tam ona bude takovou příležitost. Potom ještě, když se podíváte na boty, to jsem teda ani nevěděla, že ve vrbce boty byly vyšívané tu zelenou niťu ve velké žepríně. Nevím, jak to povídali, že ve velké ty boty vyšívané většinou nebyly. No. A potom, když se to náhodou zakrémovalo, tak se to barví zeleným bretónem. Tady ta zelená niť. A já mám boty také z travice, které ty ženy nosily. Odpoledně. No. To jsou nohavice. Nenosili prostě vysoké krojové boty, ale nosili takové střevíce. Děkuji modelkám. Projedeme k jednotlivým krojovým součástkám. Takže začneme rubáčem. Takže rubáč je základní část ženského kroje, na který se oblékají další krojové součástky. Horní část rubáče, zvaná oplečko, přilehá těsně k tělu. Oplečko má jednu nebo dvě kaničky, kráčky, které se přetahují přes ramena a zavolizují se na jednoduchou smyčku. Oplečka jsou zhotovena z činovati, do které se vetkávají barevné pruhy a jsou složena ze dvou částí. Základu, dvě třetiny oplečka, to je ten zadek. A nástavku, na předku je nástavek, který rubáč podle potřeby rozšiřuje. To je můj jako. Podle potřeby, ano. Prostu, tak dvě XL. Ten má někdy stejnou barvu s odlišným vzorem. A nebo může být jiný barevný odstín, to mám třeba já. A nebo potom ty byly tkané, a nebo možná vyšívané. Ano. Ono se to vyšívá vlastně
toto je cehama a ten nástroj má tričkama. Ono zdá, ty to ani nepoznáte, že to není tkané, ale je vyšívaný. Na horní díl navazuje díl, dolní díl spodek sukňového typu, který je na horňáčku obecně označován jako rubáč. Rubáč je vyroben z konopného či bavlněného plátna, na jednom nebo obou koncích je sešit stínkem. Ještě praktická část. Dobré je si na rubách našit kapsičku. No, ano, na šlup tichl. Na kapesný, na peníze, na mobil, na sobor. To velice praktické. Tady kousek, taky falešil. Takže to je asi všechno o rubáči. Další část jsou rukávce. Oblékají se na horní část těla. Jsou příramkového typu. Dříve se pěrtochy a rukávce vyráběly z konopného plátna a výšivka byla vyšita konopnou nití. Nosily se ještě koncem 19. století. Od začátku 20. století se začaly šít z jemného lněného plátna, které později nahradilo plátno bavlněné. Jsou ušity z bavlněného plátna a rozděleny na několik dílků. Stánek je přední a zadní díl rukávců, tady toto. To je odbornice. Tak tady to. Tento díl a tyto dva přední. Ano. Bohužel musí být nadplatěné, Potom je na stánek, je to na horní nařasená část rukávců. Vyšívaná formička do plec. Tady. To není vidět, toto je bílý. To není vyšívaná. Toto je tady šitá jenom krajka. Taká nějaká krajka. Ale bílá krajka, vyšívalo se. Takže to je ten stánek, to je kasánek. Potom je všímaná formy, to je formička, odmečka do plec. Dolní část rukávců, rukávu s výšivkou je naskládána do úzkých záhybů. Bílé bez výšivky a nevýšivky s výšivkou. Pak je kardle, ostinkovaný konec rukávu a nad ním je léneček s výšivkou, takzvaná osí hnízda. Pak je lémec, je úzký. To jsou ty kadrlky, kadle. Lémec je toto? Lémec je úzký stojatý límeček kolem krku. Obojek, vyšívaná část obdélníkového tvaru spojená s lémecem. Délka rukávců sahá mírně nad pas. Lemez, na který se přikládá, popřípadně přišívá obojek, se zapíná na malý knoflík nebo spínací špendlík. Rukávy se zavazují na malé šnůrečky. Knoflíče. Nebo dobré, je tam prostě gumičku. Z tu gumičku je to pohodlnější. Neškrtí to. Další máme pěto.